Prosím, máte slovo, pane poslanče. Tak dámy a pánové, děkuji paní místopředsedkyně, pane ministře, kolegyně, kolegové. Já bych si dovolil tři stručné poznámky, které bych vždycky doprovodil nějakou otázkou na pana ministra. První poznámka, sice se to jmenuje oficiálně, že to je novela zákona o pojistném na veřejném zdravotním pojištění, ale jak už jsem tady řekl i v prvním čtení, v zásadě z mého úhlu pohledu je to pokračování zákona o státním rozpočtu na tento rok, protože v tom zákoně o státním rozpočtu už se počítá se 14 miliardami, které ovšem my škrtneme poté, až se tohleto odhlasuje. Takže docházíme do takové, já nevím, jestli kolegové to vnímáte a cítíte, paradoxní situaci, že v březnu se schválí státní rozpočet, nicméně ta jeho náplň k ní dojde až na konci července, možná v srpnu. To znamená, že to je věc, kterou kdyby tady zase si rozpomenu na výčitky ve vztahu k minulé vládě, že kdyby tohle to udělala předchozí vláda, tak samozřejmě tady budete jako opozice agilně vystupovat, že se rozpočet schválil s penězi, s kterými se nedalo počítat a pro které je potřeba změnit zákon, a to je právě tato věc. Tudíž mám tady první dotaz na pana ministra, jestli vlastně tohle to má smysl, když zároveň jsem někde v médiích zaznamenal, že se připravuje novela zákona o státním rozpočtu, protože všechny ty podmínky, a já tady nebudu opakovat, se mění v průběhu toho roku a tento rok je velmi turbulentní, to se shodneme. To znamená, že když se bude měnit zákon o státním rozpočtu, tak jestli tohle to dává smysl, jestli potom ve výsledku zase se nepřijde třeba s novelou, která ty peníze do toho zdravotního pojištění vrátí, nebo ten zákon o státním rozpočtu se bude vyvíjet zase úplně jinak. Prostě dojde tam, jestli tam dojde k nějaké změně, tak proč vlastně řešíme v této chvíli toto? To je jako první dotaz. Druhá věc je vývoj ve zdravotnictví a jestli tam ty prostředky budou chybět. Nejsem odborník přes zdravotnictví, ani tady ho ze sebe dělat nebudu. Nicméně je potřeba si říct, že od momentu, kdy tato vláda přišla s tou vizí, že tedy škrtne těch 14 miliard za státní pojištěnce a ten státní rozpočet těch 14 miliard ušetří, tak nevěděla některé věci, které už dneska víme. Protože se tady o státním rozpočtu hlasovalo první, druhé čtení, až to třetí bylo, tuším, v březnu. To znamená, že třeba válka na Ukrajině, ta se nevěděla, netušila. Netušilo se, že tady bude statisíce uprchlíků, kteří také spadnou do toho zdravotního systému. A teďka najednou my tady máme kombinaci, že tady bude víc pojištěnců, v tomto případě z řad uprchlíků, ale zároveň o 14 miliard méně. S tím se rozhodně nepočítalo. Takže jestli by na to nestálo zareagovat. Druhá změnová věc je, jak jsem si povšimla, vy kolegové, taky, že se nám tady vrací covid nějakým způsobem a s tím se také v lednu, v únoru až tak nepočítalo, protože už to vypadalo, že je konec. Teďka čtu některé informace, které až jako děsí lidi, ale bude to zase znamenat, zdá se, nevím, nějakou nálož a nároky na zdravotnictví a zdravotní péči. Takže zase druhá změnová věc. Třetí, obrovská inflace, o tom tady někteří kolegové hovořili, to znamená nárůst nákladů, ceny energií, potravin a podobně. To se samozřejmě týká i zdravotnictví. Takže tady máme tři změnové věci. Válka na Ukrajině, uprchlíci, covid, návrat covidu a růst cen. Tak jestli by nestálo za to, to je můj druhý dotaz, prostě pozměnit to. Pozměnit tohleto rozhodnutí, které bylo dané v nějakém čase, na nějakém místě. Říkám, já jsem s tím nesouhlasil už od začátku, nicméně respektuju, že to bylo nějaké politické rozhodnutí, ale teď ta situace se tady mění. Já jsem tady vyjmenoval tři základní věci, které se v době, kdy jste s tímhle s tím návrhem
ušetřit těch 14 miliard na státních pojištěncích, neměli. To já taky neříkám, že jste to věděli, ale neměli. Ale ta situace se změnila a vy tady tvrdošíně furt trváte na tom, aby těch 14 miliard, o 14 miliard v tom zdravotním systému zdravotního pojištění bylo méně. Poslední poznámku si dovolím. Chápu, že tenhle ten zákon od začátku jde za panem ministrem financí, který ho také tady od prvního čtení hájí. Nicméně já jsem tady neslyšel stanovisko tady na mikrofon razantní pana ministra zdravotnictví, protože se ho to určitě logicky dotýká. To znamená ne, že ho někde chytne nějaký novinář na chodbě, ale aby tady na mikrofon řekl s tou razancí, s kterou to hájí pan ministr financí i ministr zdravotnictví. To mně přijde jako legitimní žádost, prosba, jak chcete, opozičního poslance. To znamená, jak se k tomu tady otevřeně staví ministr zdravotnictví pan Válek. Takže to byly nějaké moje poznámky. První dvě směřovaly na ministra financí, poslední na ministra zdravotnictví, který tady v této chvíli není, třeba mu to někdo vyřídí. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji, pane poslanče.